Dobrý den, přátelé Kuchyně Lidlu a Kulinářské akademie. Společně s kolegy, s kterými připravujeme naše videa, jsme si říkali, co nového bychom vám mohli nabídnout. A řekli jsme si, že vyrazíme na Srí Lanku. Ukážeme vám krásy tady toho nádherného ostrova v Indickém oceánu. Máte se opravdu na co těšit. Vyrazíme do džungle, vyrazíme na farmy, vyrazíme na plantáže. Nebojte, ale samozřejmě, že si uvaříme několik místních, nejen curry receptů. A já doufám, že si tady ty nová videa užijete stejně, jako já jsem si užil celý pobyt na Srí Lance a celé natáčení. Mějte se krásně.